Takže čau lidi, já vás tu vítám u dalšího a dneska jsme tady ze hry Shakes and Fidget. A tak, jsem tady, no to je easy. A já jsem to zapomněl, takže na mě útočili. Tak, já se omlouvám, že není vidět moje myš. Já to spravím, jako, doufám, že to do příštího videa spravím. Takže jsme level 3, protože jsem přesně před 3 minutama začal. A takže jsem to říkal, že hnedka natočil, protože jsem to nestihl natočit. Takže to byla segra a tak. Tak a teda dneska si založíme ještě jeden nový účet. Tak, teda jdem na, takže dneska mám tady doběhnout, protože my si jdeme zatím udělat nový účet, takže jdeme Shake and Fidget. Tak a bude to na S16, tak. Můžete ještě nemám účet? Tak, nemám. Takže se hnedka založíme. Tak. Promiňte, že zahraju za holku a mně se ten skin líbí. Budu asi mage. Tak uložit. Jsem říkal chvilku nemohu, protože jsem se tam soustředila, se omlouvám. Tak, jak se budu jmenovat? To je jasný, easy, tak, easy LP, tak easy LP. No takže prostě easy, takže e-mail. Já teďka dám, teďka můžete vidět můj e-mail. Takže by to někdo nebyl. Tak teď nevím, ten Fox Rider, tak jo. A je, to jsem asi... To jsem trošku pokáknul. Tak. A heslo takový. Jiný. Tak. Stejně mám masakr, já celý jak mohla dělám s postavou. A ono to nejde easy alpha. No. Tak. Major uložit. Cože třeba doba, já nevím. Co to dělat? Knedlík? Knedlík. Knedlík? No tak třeba...
Ne. Foxy taky. Fosy mám já. A že tak udělám ten nos, tak takhle nos, tak. Nese kouzelník. Seven. Tak e-mail. No, konečně 67, takže každý jsme se založili na vesmír, takže tady už nám doběhla. No. Takže vidíte, mám normální myšku a tady mám teďka kytárku. Je to, no, takže 67 jsme si založili účet. Tak, začnu tady expert. Jako zítra začnu. Tak, nová holka. Tak, jsem slabý, jdeme s ním největší level, ne! Ještě vůbec jednička, protože tak malý level. Dračí legie. Mám 180. Dračí legie, nejpozice 318. Nej, které zásah. Které zásah, hele. Kterou? Normální myška, kytara, normální myška. Tak, no, máme nový účet a proč máme nemění výšku 15. Jeden za těka 15. Ne, nemáme to. Jsem se školivání. Musím se změnit, změnit to zvuky. To třeba na 20. Tak. Tak, dobrý. A proč mám jenom 2 účty? To je z toho důvodu, že nechci mít zase moc účtů a pamatovat si zase všechny. Tak pamatovat si zase všechny hesla. Tak, takhle. A nebo si můžeme dneska založit ještě jeden, který by už nám bude. No tak si založíme ještě jeden, abyste zase neřekli. Tak. A založíme se třeba na třeba 12, tam jsem hrával, to nějakou 30 něco. Ještě pusa, ne pusa. Tak, brada, tak takhle, kous. To nebude si tomu asi easy. Tak.
Tak. Máme 7 Night, 67 a ještě k Deadlíka, takže k Deadlík 186. Pak tady mám 67 a pak tady mám 7 Night. Tak mám tady 3 účty, za který furt budu hrávat. Tak a všichni jsou kouzelníci, tak. Ale ještě dneska asi možná, no ještě vám ukážu, takže teďka na chvilku stopnu video, protože musím se někam dojít. Takže lidi, jsem zpět. Tak jsem zpět. Ne, tak někdo jsem to ještě ani nedal. Tak. Co to za, tak. No a dneska ještě chci ukázat, se v minulém videu tam musel, protože ukážu vám tady ten můj počítač, jak je docela vyspělej, jako není vůbec, ale můžete vidět. Tak můžete jako vidět docela, že mám docela dost giga. Tak. Jako pamětku mám malou, jen 2 giga. Tak. Pamětku mám malou, ale jinak to mám všechno velký. To si myslím. Tak. Je jako když se koukne na ten počítač. Když se koukne na ten počítač. Vidíte jako 100% a nic na ten místní disk E. Jak tady mám úplně zasráno. Jo. Dokážu. Ne, to ne. Program files. Můžete vidět tady, jak zasráno tímhletím všem. Siriusem, Sega, co to je Sega? To bylo Crazy Taxi. Co jsem vůbec nehrál? Prostě úplně zasraný to je. To je už lepší prostě. A to já jsem si tady něco zalohoval, ještě než jsem to zaviroval. Takže jsem si to něco zalohoval, ale s tím mi zaviroval nebudu, ještě to instalovat nebudu. Mám tady třeba Skyrim, LE, já nevím, má tady docela dost věcí jako Audacity, to jsem si taky nevšiml, jak to všechno můžu mít, ježiš. Čech, jsem Čech, no. Jak nemůžu být Čech, ježiš. No takhle. A 10. Prostě mám takových věcí. Tak. To asi už je narvat dostatku tohle. Tak. A ještě jedna věc. Že kam to si já... No, full verzi, takže si ji za chvilku zase budu muset kreknout, nebo se stáhnout tu full verzi. Krát, já jsem tady dostahoval asi před 2 hodinami jsem to stahoval, stahuje se to pár minut. Jsem to stahoval. A teda pak jsem šel s na TeamSpeaku, takže dejte TeamSpeak, když mi to rychle ukážu. Takže teď ukážu, co to je TeamSpeak. Tak. Nebo ne, to ukazovat nebudu. Tak, já to budu. Tak, OK. Jsme na 67, takže už na 4, 2. Tak. Tak ještě nemáme, to ještě nemáme. Tak. Tohle byl konec videa, takže já se s vámi loučím a zatím čus.